Ahoj, moje jméno je Honza Uhlík a jsem členem admins, takže se staráme o servery na Strahově. A já jsem si dneska připravil takové malé povídání o Svi. A tohoto mé povídání bude rozděleno do nějakých zhruba tří částí. Na začátku si vlastně řekneme, proč bychom něco takového chtěli používat, vlastně co to je Svi. V druhé části si povíme, ale opravdu jenom okrajově a krátce něco o grafických serverech na Linuxu a jak vlastně funguje grafické rozhraní na Linuxu. A v závěru pak budu ukazovat nějaký utilitky, které se nám rozhodně hodí právě pro práci se Svim. Tak jo, můžeme to odstartovat. Proč vlastně bychom něco takového měli používat? Tohle to je screenshot jednoho nejmenovaného kolegy od nás ze Strahova, jak vypadá jeho pracovní plocha. Ta plocha vypadá zhruba takhle a já když se na to podívám, tak já vůbec nechápu, jako jak s tímhletím dokáže někdo pracovat. Tak vlastně ten Svi, nebo obecně dlaždicové Windows mezi nám budou řešit problém, jak právě spravovat nějak jako plochu, kde potřebujeme pracovat s mnoha okny. Já bych chtěl poděkovat Jardovi za tenhle screenshot. Další výhodou, kterou dostaneme, když budeme používat nějaký dlaždicový Windows Manager, je to, že bude lehká práce spravovat a ovládat počítač, který má víc monitorů. Normálně, myslím, že teď už to bývá jako standard, že máte notebook, vedle toho máte hlavní monitor, vedle toho třeba máte další monitor, který je na pivota a teď nějak musíte pracovat s oknama nebo dlaždicema, tak aby se vám to pohodlně nějak jako ovládalo. Teď třeba já používám nějaký program na zobrazování manuálových stránek, takže ten mám na tom pivotovi programu, na tom hlavním počítači. Na monitoru od notebooku mi třeba běží Spotify nebo něco takového. A tohleto, právě když začneme používat dlaždicový nějaký Windows Manager, tak se nám hrozně zjednoduší práce a život. Já tady udělám malou ukázku, ale taky bych vás rád odkázal na jedno video, které vzniklo už kdysi v roce 2015 na Sutu, je od Petra Krčmáře a je fakt superový, takže já to video tady nebudu chtít opakovat, protože se na něj můžete určitě podívat na YouTubeku, tady je odkaz, nebo na sutích stránkách je odkaz a to vás provede vlastně dlaždicema na desktopu a já tady ve zkratce vlastně ukážu, proč bychom to chtěli používat a pak začneme mluvit o tom Wielandu. Ještě vás poprosím nejdřív, abych věděl, ke komu mluvím, kdo z vás zná i3, zvedněte mi ruku. A vy ji používáte taky. Super. Kdo z vás používá Svi? Těch už asi méně, už jsou dva. Super. Tak jo, takže bude malinká ukázka. Je to trochu tmavý, tak doufám, že něco uvidíte. Ale základem toho vlastně těch dlaždic je, že vždycky, když se vám otevře okno, tak vám vyplní celou oblast té plochy, což vlastně vy chcete, že jo? Vy nechcete, abyste měli otevřený nějaký malinký okýnko a zbytek jste viděli jako část vašeho wallpaperu. Jo? To je jako neefektivní využití plochy. To znamená, já teď, když si budu chtít otevřít třeba terminál, otevřu si terminál a mám ho krásně přes celou obrazovku. Mým příkladem je, není to moc vidět, já to zkusím zvětšit. Teď dejme tomu, že já budu chtít třeba něco programovat, tak si přejdu do nějakého adresáře, otevřu si soubor, ale tady bych mohl programovat. Teď vedle toho tenhle ten skript bych chtěl pustit ve vedlejším terminálu. Dobrá, otevřu si vedle toho terminál, přejdu do té samé složky, abych to pustil, tak si pustím poetry. A tady můžu krásně běžet ten skript. Teď mezi těma dvouma oknama já si můžu přepínat, takže tady můžu nějak něco modifikovat, mezi tím mi tady běží ten skript. Samozřejmě není problém udělat nějaký jako resize, takže bych to mohl třeba hodit takhle. Teď mě třeba bude zajímat, jaké ten skript bere nároky, jaké má nároky. Tak bych si chtěl otevřít top, můžu udělat, že si rozdělím to pravé okno na dvě části a tady si pustím top. Jednoduše můžu třeba tyhle dvě okna prohodit. Teď bych chtěl, aby ten top pořád běžel, ale aby ten skript zabíral jako celou tu část,
pravou, tak já můžu jednoduše udělat to, že si to takhle dám jako stackable a teď vlastně můžu mezi těma dvouma oknama jednoduše přepínat. Vždycky můžu samozřejmě skočit do toho hlavního okna, který, když bych něco potřeboval editovat, tak si dám třeba na full screen a něco dělám. Tak tohle je hodně ve zkratce o to, o co my se snažíme. Chceme efektivně využít pracovní plochu. Tak, to byla kratunká ukázka, vrátíme se k té prezentaci. Víc informací o tom způsobu používání desktopu se dozvíte právě v tomhletom videu a já to tady nebudu opakovat, ale jelikož většina z vás zvedla ruku, že s i3 pracuje nebo ji zná, tak tohle přeskočím. Tak a teď já tady už od začátku vlastně motám dva pojmy. A sice motám dva pojmy jako i3, což je nějaký ten dlaždicový Windows Manager a ten Sway, což vlastně, co to vlastně je. Tak teď si uděláme takovou jako malou odbočku do světa právě GUI na Linuxu, jak to funguje, aby jsme si tak jako zhruba zasadili, o čem se budeme bavit. Je takovýhle diagram, který nám ve zkratce říká, jak právě to GUI funguje. Půjdeme zleva doprava. Tak na začátku my budeme mít nějaký hardware, nějaký prostě zařízení, budeme se třeba bavit o myši. A tou myší to je teda vstupní zařízení, který přijme ten signál, že jsme na něco klikli. Teď tady ten signál se propaguje skrz operační jádro, kde na to je modul, který se jmenuje Event Device, zkráceně FDEV. A ten zpracuje tady ten signál a propaguje to dál do něčeho, čemu se říká display server. Ten display server tohleto zpracuje a deleguje ten signál dál do té aplikace, na kterou se kliklo. Takže pokud já mám nějaký okýnko, třeba nějaký browser, prohlížeč a kliknu na nějaký tlačítko v něm, tak teď ten signál poputuje skrz ten server. Server si uvědomí, aha, kliklo se na okno Firefoxu, takže ten signál se pošle tomu oknu Firefoxu a ten Firefox na to má nějak zareagovat. To, jak bude komunikovat ten display server s tím grafickým programem, v tomhle případě tím Firefoxem, to je definovaný, a tomu se říká takzvaně display server protokol. A po velmi dlouhou dobu, vlastně v Linuxovém světě, od nějakých 80. let, se používal standardní protokol, který mu se říká X-Windows System. Zkráceně to je X11, ta 11 je kvůli tomu, že v momentě, kdy to bylo vydaný, tak to byla nějaká jako 11. verze, takže od té doby se tomu říká X11. Tohle to platilo velmi dlouhou dobu, de facto až do roku 2008 za standard. Trošku si tady teda překlikneme na další obrázek. Tohle je zhruba náčrt, který můžete najít na Wikipedii a takhle ten protokol, nebo takhle to funguje. Vlevo teda máme nějaký to vstupní zařízení, ten signál, to je ten růžový, ten se propaguje nahoru přes kernel do toho X serveru a důležitý, co je na tomhle obrázku, důležitý jsou dvě věci. Ta první věc je, že už tady v té jakoby náčrtku, jak vypadá ta implementace, je vyčlenění něco, čemu se říká Windows Manager. A ten Windows Manager vy můžete měnit. A to je právě i3. Když někdo používá i3, tak vy tady tu část prostě vyměníte za něco jiného a tím můžete používat i3. Takže to je jedna věc, která je důležitá si všimnout. Druhá věc, která je dobré si všimnout, je, že od začátku to bylo vymyšlené tak, že vy budete moct komunikovat i po síti. To asi znáte, když máte někde nějaký běžící server, kde jsou nějaká aplikace, vy se tam přes SSHčku můžete připojit a můžete si přitáhnout k sobě nějaký jako grafický okno, na kterém pak pracujete. Tak to původně ten protokol byl přímo designovaný tady proto a proto to krásně všechno funguje. Tak tohle je state of the art roku 86 a let následující. A teď vlastně mnozí si můžou ptát, jako proč měnit něco, co jako tady fungovalo 30 let.
nebo teď už možná 40. No, ten důvod je, že to tady funguje už těch 30-40 let. A problém toho je, že na začátku to bylo naprogramováno do nějakých podmínek, kdy operační jádro umělo nějaké věci a naopak neumělo nějaké jiné věci. A spoustu věcí právě řešil ten grafický server. V dnešní době, 2020, nebo potažmo už to bylo dřív 2010, tak spoustu funkcionalit, které se dřív v těch 80. 90. letech řešilo na úrovni toho display serveru, se dnes už řeší v jádře operačního systému. Ale jelikož to je pořád jako napsaný stejně, tak ta aplikace, třeba ten Firefox, pořád musí zpětně podporovat spoustu věcí, které už de facto jsou jako zastaré, nikdy se jako nepoužijou, ale stejně kvůli tomu, že ten protokol je má definovaný, tak on je musí implementovat. Z toho důvodu se v roce 2008 skupinka programátorů rozhodla, že tohle už dál jako nechce podporovat, nechce na tom vyvíjet a že se prostě vymyslí ten server novej, ten protokol novej. Nazvali ho Wayland, já tady budu mít zase ukázku, jak to vypadá. A došlo tam k výrazným změnám, jelikož ten samotný server se o dost zjednodušil a hodně práce přešlo jak už do toho jádra operačního systému, tak do těch aplikací. Takže na straně té aplikace je potřeba dělat nějaký jiný věci. Na druhou stranu se odpadla nutnost implementovat nějaké jako archaické vykreslování trojúhelníku a něčeho takového. Další věc, která se změnila, je obecně architektura toho protokolu a té zodpovědnosti, co se dělá. A konkrétně byl sloučený dohromady ten Windows Manager, který jste jednoduše v těch XKách mohli vyměnit, tak ten se sloučil do toho celého grafického serveru. A proto vy vlastně nemůžete používat i3, pokud používáte Wayland jako hlavní display protokol. Takže skupinka programátorů se rozhodla, dobrá, i3 je super, všichni chceme používat, ale chceme používat také Wayland. A tak uděláme prostě Wayland alternativu. No a to je právě ten Sway, který na první pohled vypadá úplně stejně jako i3, je ale psaný nově a nutno říct, že teprve jakoby vzniká. No, první stabilní verze vyšla loni v červnu a já bych vás chtěl přesvědčit, že ta verze už je celkem jako stabilní, teď je tuším verze 1.4 a je použitelná. Další výhodou je, že všechny jakoby ty podpůrné aplikace, které vy znáte, tak pro ten Sway teprve jakoby vznikají a jsou psaný úplně od začátku. A já bych řekl, že jsou psaný daleko líp a fungují líp než ty na tu i3. Klasický příklad, já nevím, jestli jste se s tím někdy setkali u vás, je zamykání obrazovky. Já když jsem používal kdysi i3, tak se mi stávalo, že když jsem dal uspat notebook a pak jsem ho otevřel, tak jsem třeba na jednu sekundu ještě jako viděl a mohl jsem de facto pracovat na tom desktopu, než se teprve zavřel a uzamknul ten systém. Stává se vám to taky? Nebo nestává se vám to? Někdo kejve hlavou, někdo kejve, že ne. Takže... No, tady někdo říká, aby to bylo teda na záznam, že někdo nejdřív pustí i 3 log a pak to teprve ustí. Mně se tohleto stávalo, tohle jsem našel jako řešení, ale potom se mi to stávalo u SSDčka, že to prostě proběhlo rychlejš, než se to nějak stihlo vyhodnotit. Nevím, uznávám, je to možná jenom tím, že jsem nezvládl nastavení. Každopádně tohleto se vám už u své nestane. Tak to byl takový jako kratičkej úvod do povídání o těch o grafickém rozhraní na Linuxu. A teď bych vám tady chtěl ukázat všechny možné jako nastavení toho své, jak se s tím dá hrát, jaký programy se pro to dají využít a kde se to všechno konfiguruje. Tak. Budu teď přeskakovat mezi tou přednáškou a mezi tím nastavením. A
a uvidíme, jak to dopadne. Já si to tady otevřu teda, toho už nebudem potřebovat. Tak, zvednu trošku nastavení. Takže jak jste zvyklí asi z té i3, veškerý je to vidět, a to ještě můžu trošku zvětšit. No. Veškerý nastavení uživatelský se nastavuje v souboru, který je v adresáři config svej, a ten soubor se jmenuje config. A de facto má velmi podobnou syntaxi jako právě i3. Je tam pár rozdílů a já na ty rozdíly budu postupně narážet a ty rozdíly vždycky vyplývají z toho, že my už nepoužíváme ty X-ka, my nepoužíváme ten protokol X11, ale používáme Wayland a proto spousta věcí se dělá jinak, než jste zvyklí. První, co bych asi řekl, je práce s monitorem. Vy vlastně už v tom konfigu vy si definujete, jaký má mít rozlišení, jaký má mít třeba scale, to je, když máte monitor, který má větší rozlišení, tak aby vám ty ikonky nebo písmo nebylo moc malý, tak vy si to celý scalete. Tohle vím, že byl problém právě u té X11 a v tehdejší době, když já jsem to používal, tak úplně dobře nefungovala na monitorech, který měl šíleně velký rozlišení. Notabene velký problém byl, když jeden monitor měl klasický třeba Full HD rozlišení a druhý monitor měl nějaký vyšší, tak se hodně často stávalo, že na tom jednom monitoru to třeba bylo akorát, na tom druhém to bylo titěrně malý, anebo naopak, že na tom jednom to bylo akorát, na tom druhém to bylo hrozně velký. Tak tohoto je celkem hezky pořešený, protože vy si na každém monitoru nastavíte scale, nějaký faktor, jak se to má zvětšovat a máte vystaráno. Tak já jsem tady začal tím rozložením klávesnice. Rozložení klávesnice se standardně taky teda nastavuje v tom konfigu. Vy si tady nastavíte, že pro nějakou teda klávesnici, která se jmenuje AT Translated Set 2 Keyboard, tak můj layout bude americký a česká QWERTY. Měnit klávesy nebo přeskakovat mezi těma layoutama budu pomocí klávesy Windows a mezerníku. A ještě, jelikož používám Vim, tak mám nastavený na celém systému, že budu mít prohozený caps lock s escapem, protože jako klávesa caps lock zase tak používaná není a ve Vimu escape používáte celkem často, takže je daleko, daleko lepší ho mít blíž po ruce právě na maličku. A už tohle mám nastavený na úrovni systému, takže tak mi to funguje všude. Zajímavý taky je, to když jsem si s tím začal hrát, že vy můžete nastavit layout klávesnice na každou klávesnici jako jiný layout. Takže já třeba, když mám, nevím, jaký je use case toho, ale jenom jako jde to. Když mám doma další externí klávesnici, tak já na jedný můžu mít českou klávesnici, na druhý americkou. Není s tím problém. Ale využití jsem asi nenašel. Další věc, která se používá a kterou určitě chcete, je utilitka, která se jmenuje Svejlog a to právě zařizuje uzamčení toho počítače. Já v tom mém konfigu používám něco, čemu se říká Svejlog FX, což je fork toho Svejlogu, protože ty vývojáři, by the way, vývojář Svejlogu je hlavní vývojář toho Sveje, tak nechce jakoby zbytečně znečišťovat ten kód, chce udělat co nejjednodušší, aby to fungovalo. A všechno ostatní jako nabádá lidi, aby udělali fork toho a aby si to tam dopsali. Takže vzniknul fork, který se jmenuje Svejlog Effect a tam jde nastavit, aby vám třeba před tím samotným uzavřením toho počítače udělal screenshot, ten nějak rozmazal a to vám dal jako obrázek toho loku. Můžu to tady rovnou ukázat. Takže já když to uzavřu,
tak se mi udělal screenshot, ten se podle nějakým rozměru rozmazal a nastavilo se to. Tak, teď tady mám čas, mám tady datum. A když by se chtěl přihlásit, tak jednoduše se přihlásím. Funguje to taky, pokud máte na notebooku senzor otisku prstů, tak to normálně funguje. Neměl by s tím být žádný problém. Tak, to je SwayLock a SwayEffect. Další věc, kterou určitě chcete, pokud používáte nějaký notebook, je, aby se vám po nějaký době automaticky uzavřel. To se opět zase řeší utilitkou, která se jmenuje SwayIdle, a vy si ji jednoduše přidáte zase do konfigu vašeho Swaye, nastavíte si tam nějaký parametry, jakože po 300 sekundách se má vykonat ten SwayLock a za 600 sekund se mají vypnout obrazovka nebo ostatní monitory. Funguje to skvěle. Funguje to až tak dobře, že někdy tady to chování chcete potlačit. Většinou to bývá, když koukáte třeba na seriál, tak jako nechcete každých 300 sekund zadávat heslo, abyste si otevřeli noťas. Řešení jsou dvě. Vy do konfigu můžete napsat, že tady tu jako magickou formuli. A vy můžete pro okno, který má IDčko Firefox, tady dáte konkrétní jako string, takže když koukáte na video na Firefoxu, když máte třeba stažený, tak to bude VLCčko nebo co používáte, tak pro tuhle konkrétní aplikaci, pokud je ve full screenu, tak vy pozdržíte to zavírání. Můžete si tam samozřejmě udělat jakýkoliv výčet aplikací a i tady ty údaje, jak jakoby zachytávat to, co se má zrovna pozdržet, jde to vyčíst z manuálu, je tam poměrně hodně možností. To je jedna možnost, druhou si povíme za okamžik, jak pozdržet tady to uzamykání. Swaybar. Určitě chcete, když nemáte zrovna otevřenou žádnou dlaždici nebo žádný okno, tak nějaký pozadí. Dřív se tohle to řešilo taky na úrovni toho konfigu, ale od verze 1.1 se to přesunulo do samostatné utility, která se jmenuje Way Background, a kterou jenom musíte nainstalovat a pak jenom vyberete, který obrázek se má dát jako pozadí. Je to celkem jednoduchý a k tomu asi žádný další komentář nemám. Waybar. Určitě z i3 znáte, já teď přemýšlím, jak se to jmenuje. Jmenuje se to i3 status, taková ta lišta nahoře nebo dole. Klasickou lištu samozřejmě máte i tady ve Swaye, vypadá úplně totožně, funguje, já jsem ji teda nepoužíval, ale předpokládám, že funguje také úplně stejně, že vy si můžete zase napsat nějaký jako skript, který zobrazuje něco na standardní výstup a to je pak natáhnutý do té lišty, takže vy si tam můžete zobrazovat veškerý možný údaje, IP adresu, já nevím, jestli jste připojený na VPNko, jakou máte rozložený klávesnice, prostě všechno možný. To funguje tady samozřejmě taky. Na té trojce vím, že byl nějak problém. Tady ta obraz vpravo nahoře je takový ty track, kde když máte puštěnou aplikaci, tak vám ukazuje, co je zrovna puštěný. Já tady mám Nextcloud a NPass. Tak tuším, že na té i3 status to bylo jenom na hlavní obrazovce, jestli se nepletu. A tady to teda by default by mělo fungovat na všech, na všech těch obrazovkách. Ale to, co tady vidíte, to není ta defaultní lišta. Tohle je lišta, která se jmenuje Waybar. A je to teda alternativní možnost, je tuším taky od jednoho z vývojářů Swaye. A výhodou je, že je hodně lehce konfigurovatelná a velmi modulární. Vy si tam de facto nadefinujete už nějaký předem připravený moduly. Já tady třeba například dám modul na baterku, na Wi-Fi, na zvuk a třeba ten čas a ten tray, takže vy si to takhle nadefinujete, pak si normálně kaskádovým stylem zvolíte, jaký to má mít barvičky, nebo si to někde stáhnete, nebo necháte ten defaultní a vypnete ten původní Swaybar, nebo ten i3 status, nevím, jak se to jmenuje tady. A
A vypadá to takhle. Výhodou toho je teda, že tam přibyly nějaké možnosti. Jedna z možností je tady to oko, který vás sleduje. A to je další možnost, jak právě vypnout ten svůj idol. Takže teď vám tady povídám prezentaci a byl bych hodně nerad, kdyby jsem tady někde chodil, něco povídal a mě se ten notebook uzavřel. A zároveň nechci úplně celou dobu být nějakým fullscreen modu. Tak já jednoduše tím, že tady kliknu na tu ikonku, tak můžu, teď je to teda ten way idol za play a teď, když jsem v té prezentaci, tak si na to jenom kliknu a teď je potlačený to automatické uzavírání. Dokud na to nekliknu znova, nebo pokud třeba neuspím notebook, tak když se probudí, tak je standardně zase, že se bude uzavírat. Tak toho si myslím, že je taky docela pěkný, že se hodí. A tak, takže já třeba můj klasický workflow je, že přijdu domů, dám notebook do dokovací stanice, kliknu se tady na to okýnko a doma nepotřebuju, aby se mi zavíral noťas. Všechno je konfigurovatelný v adresáři nebo v souboru config Swaybar, já ho tady můžu asi ukázat. Config. Je to tuším JSON, jak to tady tak vidím. Vy si tady nadefinujete ty jednotlivé moduly, tady mám třeba clock. Řeknete, v jakém formátu to má být, jaké má být alternativní. Alternativní je to, že když vy na to kliknete, tak to je ten alternativní a on mi ukáže datum a jinak tam je ten čas. Můžete tam samozřejmě dát ty sekundy a všechno, co chcete. Teplota, úroveň podsvícení, status baterky, že vám to může různě třeba blikat, když máte slabou baterku a tak dále. A věc, kterou by měla být někde tady na konci, věc, kterou to ještě nemá vyřešenou, ten Waybar, ale já tuším, že už za chvíli to bude, je, že vám neukazuje layout klávesnice, ale není nic jednoduššího, než si jednoduše napsat skript, který ten layout vytáhne a pak vám ho zobrazí. Takže tady nahoře můžete vidět, že teď mám anglickou klávesnici, když se přepnu, tak mám českou. A když byste těch klávesnic měli připojených víc, tak vidíte, že tady mám klasickou klávesnici, to je ta v notebooku a tohle to je ta externí. Takže bych tam nahoře měl dva ty ukazatele, každý na jednu klávesnici. Tak, to bylo k tomu Waybaru. Další věc, která se určitě bude hodit a zase souvisí to s tím, že používáme teď úplně jiný ten protokol na tu komunikaci, takže potřebujeme i jako alternativní nástroje na věci, které vy jste zvyklí dělat. Aby vám fungovalo kopírování textu do systémové schránky a správa tady té schránky z konzole, tak potřebujete něco, čemu se říká Wayland Clipboard. A výhodou je, že to je standard, je to jeden standard, jediná aplikace, která na to existuje a nativní podpora je ze strany NeoVimu určitě, Vimu už bych řekl, že taky. Takže když se tady podíváme na něco, tak tady máme nějaké informace a tady vidíte, že pokud máme nastavenou tuhletu proměnu prostředí, tak ten NeoVim ví standardně, že má komunikovat právě skrz tady ty dva programy a pak není problém používat ve Vimu registry hvězdička a plusko. Takže to máme, stačí nainstalovat a máme, tak to je pěkné. Tady mám příklad, když si potřebujete skopírovat váš public key, tak to můžete rovnou do toho přesměrovat a pak už to máte v té systémové schránce a můžete vložit třeba do GitLabu. Tak, tady kapitolu, kterou mám zhuštěnou, je věc pořizování screenshotů. Opět zase, z XX jsme zvyklí na nějaké utilitky, tady jsou tyhle ty tři. Grim je utilitka, která nám pořizuje screenshoty. Wifi Recorder je utilitka, která nám nahrává nějaký video do souboru. A teď jak se čte slurp, je utilitka, která nám vybírá jakoby geometrii toho okna. Já to tady můžu ukázat asi na příkladě. Teď se mi takhle, to není moc vidět, trošku zešedivěla obrazovka. Já si teď můžu vybrat nějakou jakoby část, kterou chci vyfotit a teď by měla být vyfocená.
To znamená, že v tom testu, a tady nemám ten invif, asi nemám, no. Tak to zobrazíme takhle. A ta část je teda vyfocená. To samé samozřejmě funguje s tím rekordnerem, takže není problém si někde otevřít okno, přes ten sloup si vybrat geometrii, kterou mám nahrávat a pak se ten obsah té části nahrává do toho souboru. Samozřejmě není problém stejně jako v i3 si nastavit nějaký bind key na print tím, že spustíte ten grim a on vám vytvoří screenshot, dá ho do adresáře pictures a dá tam aktuální čas. To už je pak jako čistě hraní se skriptama. Další utilitka, která se jmenuje Kanshi, je to původem z Japonska. Tak je utilitka, která spravuje takový ten workflow, kdy pracujete někdy s jedním monitorem, někdy pracujete s dvouma monitorema, někdy přijdete do práce, tam máte tři monitory a na každém tom místě chcete mít nějaké jako, nastavení monitorů, aby když přijdete, já mám třeba doma hlavní monitor, na pivot monitor, jediné, co chci připojit do kovací stanice, chci, aby automaticky tady to bylo otočený, tady to byl hlavní monitor a tady napravo bylo něco jiného, tak já si to jednoduše přes to kanči můžu takhle zadefinovat, že řeknu, že třeba ten output má být tady někde pivot, rotate, teď to ani nevidím. Jo, tady řeknu, že to má být na pozici 0, řeknu, jaký to má mít rozlišení, jo, a tady je ten transform, tohle je, že to bude na pivota. Tak a jediné, co mě stačí, jenom domů přijít, zapojit dokovací stanici a všechny okna mám tak, jak mám. Když chci odcházet, nemusím na nic klikat, stačí vytrhnout kabel a všechny ty otevřený workspacey, který mám, se mi přesypou na ten monitor, který mi zbývá. Takže velmi intuitivní. A vy tady v těch chlupatých závorkách vždycky definujete tu sadu nastavení a ten program jede ze zhora dolů a první nastavení, který je bezpodmínečně splněno, tak to aplikuje. Takže já jako první mám ty tři monitory, takže když to zapojím, tak se aktivuje tohleto. Takže tohle je velmi mocná utilitka. Další je Mako. Já teď Dance se to jmenuje, na i3 notifikační démon, tak myslím, že se jmenoval Dance, D-U-N-S-T. A tak tady funguje Mako a funguje to úplně stejně, zase můžeme poslat nějakou notifikaci a u mě v pravém horním rohu se zobrazí a počas se zase zmizí. Nastavení, kde se to má zobrazovat, jak dlouho to má být, co to má udělat, když na to kliknu, tak to je zase záležitost nějakého konfiguračního souboru a to, ať si každý nastaví a vyčte z manuálu, tak jak mu přijde zavodný. Tak k tomu asi není co dodat. Jo, tohle je utilitka, kterou jsem vám chtěl původně tady pustit, abyste viděli, že to funguje, ale ono to nefunguje. Je to utilitka, která zobrazuje vlastně stisknutý klávesnici na monitor. Hodí se to, když třeba máte nějaké povídání o Vimu a teď, když vy jenom něco mlátíte do klávesnice, tak ten druhý z toho moc moudrej není. Tak aby se vám zobrazilo to, na co vy jste klikli, tak tomu má sloužit tady ta utilitka, ale mě se nepovedla nikdy pořádně zprovoznit. Já vám to můžu ukázat. Teď by to mělo běžet. V levém dolním rohu to funguje, ale problém je, že on to tak se nemizí, takže tohle je absolutně jako nepoužitelný. No a teď když začnu něco dělat, tak se to začne přepisovat, takže to takový na nic. Každopádně doufám, že s příštím komitem se to vyřeší a já budu moct dávat hezčí prezentace. Tak, ostatní nástroje. Mám ještě čas, takže se o nich můžu rozhovořit. Nevím, co používáte za terminálový emulátor. Já jsem dlouho používal Termit, který má víc modů, dá se tam vyskakovat do něčeho jako Vim modu, nějaký visual mod, kde si můžete kopírovat nějaké věci. Teď jsem zkušebně přešel na emulátor, který se jmenuje Alacrity.
je doporučovaný těma vývojářema toho své, tak jsem si řekl, proč ten vyzkoušet. Ten teda ty módy zatím nemá implementovaný, bude to v dalších komitech. Takže to je můj emulátor, zase nastavení třeba barviček a takových věcí, jednoduchý konfigurační soubor. Můžu to tady na konci, budeme mít asi čas, tak nějak ty konfiguráky projít víc. Další utilitka, která se rozhodně hodí, je Light. Pokud používáte notebook a máte podsvícený displej a chcete to nějak ovládat, tak není nic jednoduššího než nainstalovat Light a pak si nabindit, jednotlivý klávesy, aby se vám zvyšoval nebo snižoval jas podsvícení. To samé samozřejmě jde udělat u zvuku a do toho jsem tady nechtěl zabíhat. To prostě musíte se nastavit nějaký sound manager a nějak to ovládat. Zase nebude to nic těžkého. Všechny tady ty konfiguráky, já vám pak ukážu, kde se můžete podívat na ty míní, takže si z nich můžete načerpat nějakou inspiraci. Rozhodně, když zadáte do Google něco jako Sway Configuration, GitHub, tak vám na vás vyleze miliarda konfiguráků, kde každý to bude dělat jinak a od každého si můžete získat nějaký hack zajímavý. Další utilitka, kterou já používám, je Redshift, a to je utilitka, která v závislosti na denní době upravuje teplotu podsvícení. To znamená, že když pracuji dlouho do noci, tak mi je příjemný, aby to na mě nesvítilo tak jasně, tak modře. Tak se po nějaký 8 hodině trošku změní teplota té barvy a celkově je ta barva červenější. Výzkumy nějaký říkají, že je to příjemnější pro oči a líp se pak usíná. Další výzkumy říkají, že to je úplná blbost, tak si to přeberte, jak chcete a je to na vás. Tak, tady jsou nějaký odkazy. To je konec té prezentace, ale rozhodně to není konec mého povídání. Já vám ukážu, kde se tady k tomu dostat. Takže jenom bych vyčetl ty odkazy. Rozhodně se mrkněte na to video, je tam spousta věcí, které jste třeba neznali a které vám obohatí a zpříjemní práci na desktopu. Další věc, která je, já jsem dlouho, nebo pořád nechápu, jak je to možný, ale nedávno jsem čet a viděl nějak repozitář, který se jmenuje Sway Gnome a oni nějak kloubí vlastnosti jakoby gnomu a vlastnosti své dohromady. Tohleto možná znáte z té i3, což nebyl snad žádný problém vyměnit jakoby Windows manager toho gnomu za i3 a vy jste pak měli všechny nastavení z gnomu, jenom ten Windows manager byl i3. Tohleto samozřejmě nejde tak jednoduše udělat u toho Waylandu a u toho své. Nicméně nějakou kombinací se to lidem asi povedlo a nějak to funguje. Koukal jsem na to předevčírem, má to 14 hvězdiček na GitHubu, takže to asi nebude ještě tak vymakaný. Moc oblíbený to není. Ale rozhodně, pokud někdo používá Gnome a chtěl by si ten svůj vyzkoušet, tak mrkněte na to, třeba vám to přijde zajímavý. Hlavní repozitář toho své je teda na GitHubu a hlavní vývojář má přezdívku Devalut a na jeho blogu se můžete dočíst spoustu zajímavých informací, proč nějaké věci v tom Sway fungují, proč nějaké věci tam nefungují a proč třeba nikdy fungovat nebudou. Je to jakoby hlavní vývojář, tak ho nějak nenaštvete, aby to nepřestal dělat. A takový jenom funny story byl, vyšla verze 1.2 a všichni očekávali, že další verze bude 1.3 a ono ejhle vyšla verze 1.4. Tak na jeho bloku jste se pak mohli dočíst, proč přeskočili verzi 3 a že on, když se to deployovalo, to nějak podělal a co všechno se může pokazit při deployování, tak je docela dlouhý blok toho, proč ta 1.3 nevznikla. Takže to se tam můžete třeba taky dočíst. Další zdroj informací, který bych vám rozhodně doporučil, je ArchWiki. Tam jsou nějaký zajímavý typy, ale mně to přišlo poměrně informačně řídký. Jako na to, jak ArchWiki je většinou dobře popsaná, jsou tam jako typy, triky a je to od A do Z, tak na ten Arch mi tam toho jako moc nepřišlo, že tam jako cených informací. Je to asi tím, že ten projekt Sway je poměrně mladý, tak
Když máte chuť, tak tam něco dopište, já se tam asi taky časem budu snažit něco napsat. A rozhodně, když budete třeba potřebovat pomoc nebo se pochlubit s nějakým vaším nastavením, tak hodně živá komunita je na Redditu r/svejvm a když dáte follow na to, tak zjistíte spoustu jako zajímavých typů, triků. Lidi tam dávají odkazy na různé jejich skripty, které se dají jako nějak pěkně jako ohnout a pak to prostředí je pro vás zase o něco příjemnější. No a kde můžete najít tady tu prezentaci? Tak já jsem rychle zřídil na GitLabu repozitář a já jsem kdysi napsal pro účely právě na Strahově pro administrátory, kde jsem měl podobnou přednášku, takový článek. Teď jsem ho trošku upravil, takže pokud vám to mý povídání tady přišlo takový jako zrychlený, tak jsem se to trošku dopodrobna snažil rozepsat tomhletom článku, tak se na něj, když tak můžete podívat, jsou tam větší ukázky těch konfiguračních souborů, jsou tam nějaký úskalí, o kterých budu mluvit za chviličku a tak. Tak, tohle je odkaz, co bych vám chtěl předat a teď na závěr tady budu ukazovat pár třeba těch konfiguračních souborů a nějaký vychytávky. Ale nejdřív bych rád začal tím, nejdřív bych rád začal tím, já jsem teď se tady, nevím, jestli se mi to povedlo, snažil udělat nějaký jako marketing, abyste ten svej jako vzali na milost, abyste si ho třeba vyzkoušeli a tak. Tak je to mladý projekt a rozhodně tam nefunguje všechno. Za mě, co tam třeba nefungovalo, tak nějaký javovský aplikace se tam blbě vykreslovaly. Před rokem tam vůbec třeba nešlo spustit IDEčko PyCharm, jestli používáte, nebo SeaLion, to je jedno idea. Zkoušel jsem to minulý týden, protože jsem to potřeboval a už to funguje. Jediný, co je potřeba, je to popsané v tom článku, jediný je vyexportovat nějakou proměnou, která něco řekne Javě a ta Java to začne vykreslovat správně. Takže už není problém toho IDEčka. Další, na který problém jsem narazil, byl Inkscape, ale ten od verze 1 už funguje taky. Jednička ještě není vydaná, takže když si stáhnete betu, tak je to v pohodě. A jo, já ještě mám čas, tak o tom můžu pohovořit. Vlastně, co, já jsem tady na začátku vám povídal něco o těch protokolech a vlastně v čem je problém? Proč jako najednou teď všichni nepřejdou na ten Wayland a nezahodí se ty X-ka prostě do křemíkového nebe? No, důvod je ten, že ne všechny aplikace jakoby podporujou nativně ten Wayland. Typicky nějaký starší aplikace a internetový prohlížeče moc ten Wayland ještě nepodporujou. A ty starý ho logicky nikdy podporovat nebudou, protože tam je úplně jiný ten protokol, po kterém se komunikuje. Takže vzniklo něco, čemu se říká X-Wayland, a je to patch, který sedí na tom Waylandu a umožňuje komunikaci právě s těma staršíma aplikacema. To znamená, že jako není problém, třeba teď pro mě, pustit tady Chromium a všechno funguje v uvozovkách tak, jak má. Problém ale je, že ten patch není všemocný. A věc, která třeba nefunguje, je to velké rozlišení. A proto já, když tady na notebooku mám nějaké jako větší rozlišení, tak ta aplikace bude trochu rozmazaná, což jako s tím moc pracovat nechcete. Vy máte velké rozlišení, abyste měli krásně všechno vykreslené. A potom kvůli tomu, že jenom ta aplikace nepodporuje ten protokol a používá se tam nějaký patch, který nepodporuje správně to škálování kvůli designu těch protokolů, tak vy máte rozmazaný okno, to nechcete. Tohle to se ale postupem času hodně rychle mění. Tím, jak se ten Wayland začíná poměrně tlačit, tak už s tímhle nebývá žádný problém. Já tuším, že teď Fedora 31 už standardně běží na Waylandu, nebo ten výchozí protokol je Wayland. Tuším, že to je od 29, ale to mě nechytejte za slovo. Ubuntu už si s tím taky nějak, myslím, hraje. Takže čím teď už vlastně nás bude jenom čekat jako taková ta dobrá doba, kdy všechny ty nové aplikace už budou vycházet s tou nativní podporou Waylandu, nebo se muset používat ten patch X-Wayland a všechno bude fungovat krásně. Tak to je jedna věc, proč ještě všichni nepřišli na Wayland. Druhá věc, která je trochu nevýhoda toho Sway, je,
že on parádně funguje s více monitorama. Problém je, že nepodporuje třeba mirror. Jo? Takže když já teď tady mám projektor a připojený noťas, tak nějak nejde nastavit v tom konfigu, že bych chtěl udělat mirror. Jo, dokonce já tady někde budu mít odkaz určitě. Aha. Zrcadlení. Tady. Jo, tady můžete vidět issue na tu issue na GitLabu, kde se to navrhlo a nějak se to jako bude řešit, takže doufejme, že v nějaký další verzi už ten mirror bude podporovaný. To je věc, která mi tam teda zatím chybí, ale jde to samozřejmě nějak bejt. Jde si pomoct třeba T-Maxem, jde si pomoct nějakým jako PDF, PCL, něco takového, co má dvě okna, jedno okno šoupnete na projektor, druhý si šoupnete k sobě a není problém. No. Jo, to jsem taky chtěl říct. Vy to nevidíte, ale já jsem vám tady řekl, že ten mirror nefunguje. Když jsem si připravoval tuhletu přednášku, tak jsem to chtěl ukázat jako mirror, protože přesto T-Max se jako moc hezky neukazují ty okýnka, které tam mají jako vidět a přes nějaké promítání prezentace tam pořád neuvidíte ty okýnka, na všechno fotit screenshoty se mi rozhodně nechtělo. Tak jsem si pomohl a po chvilku skriptování jsem přišel na takový hack a ten hack je ve využití právě toho nahrávání obrazovky, to WF Recorder a do jádra jsem si přidal modul, který se jmenuje Video for a Loopback a já nahrávám pořád video z obrazovky tady do toho loopbacku a pak tady na tom monitoru mám okno, který přehrává to video. Takže je to jako narovnávák na pohybák, nebo nevím, jak bych to nazval, ale funguje to. Takže tak. No, já vám ukážu, kde teda se můžete najít všechny ty konfigurační soubory, pak bych tady asi nějak otevřel diskuzi, na něco se můžete zeptat a to pak může mít v klidu na oběd. Jo, to bude kde? Jasný. Ukážu vám hned tady někde URL. Jo, tady byl GitLab repozitář. Jo, tak všechno je to v private, v public repu na GitLabu. Můžete se k tomu dostat normálně na uhlik/blog a je tam v ASCII doku nazvaný ten tady někde můžete najít ten dokument, tam si můžete počíst něco o tom svej. A veškerý konfigurační soubory mám v .files, myslím, že to je. Jo, výborně. A tady jsou veškerý konfigurační soubory, který já používám, takže když byla zajímalo něco konkrétního, o čem já jsem tady mluvil, a třeba byste se s tím hráli a nevěděli, jak na to, můžete to vyčíst tady z toho. Všechno to najdete konkrétně o tom svej, tady bude config a tady někde bude, tady je ten svej. Tak tady je úplně všechno nastavení, který já používám. No, to je ode mě vlastně vše. Mě by teď docela zajímalo nějaké jako otázky a rozhodně máme ještě chvilku času. Tak se ptejte, já vám to tady budu ukazovat. A to je tak ode mě vše. Jasný. Tak kvalita vývoje. Je to mladý projekt. Ta první stabilní, vyvíjí se to nějak 3 roky, první stabilní verze teda vyšla zhruba před rokem a
A docela to žije. Přibývají tam hodně nový funkcionality. Vlastně s každou novou verzí já fakt očekávám, že ten Mirror za chvíli bude vyřešený a potom už tam bude většina těch hlavních věcí odladěných. Co se týče nějak jako jiných distribucí, já používám Arch Linux, takže tam není problém buď stáhnout přes Pacmana normálně ze standardního balíčku nějakou tu verzi, nebo používat Aur a stáhnout si tu nějakou třeba betu. Na tom Redditu tam hodně lidí používá Fedoru, takže rozhodně není problém to rozjet na Fedoře. S Debianem a s Ubuntu zkušenost já nemám, ale řekl bych, že to nebude žádný problém. Tím, jak už je vydaná stabilní verze, už je to 1.4, tak kdekoliv běží Wayland, což běží už skoro všude, tak tohle není problém žádný. Takže myslím si, že jakákoliv distribuce by to měla v pohodě rozběhnout. Funguje na tom klávesa Compose? Compose? Je na to, tu klávesu. Je to poměrně obskurní vlastnost, podle mě to funguje pod X-kama. Aha. Je to klávesa, která dělá jako více zmáčknutí klávesové zkratky. Je to zmáčknu Compose a nějaký několik znaků, který se mi, dejme tomu, logicky zkombinují do jednoho. Dají se tím dělat zlomky a horní indexy, dolní indexy a jako spousta dalších takových věcí. Neznám, takže nemůžu na tohle odpovědět. Doporučil bych buď vyzkoušet, nebo nějak přečíst manuálu. Nevím. Vzadu dva dotazy. Když mám nějaký, bohužel, proprietární aplikace, který používají pořád X protokol, dá se ten X Wayland na tomhle nějak používat? A jako bude se to nějak rozumně chovat, nebo se to úplně rozsype? Dá se to používat. Rozhodně to stojí jakoby za zkoušku. Tam je právě ten patch, který se jmenuje X-Wayland. A ten právě funguje tak, že pro ty aplikace, které nativně nepodporují komunikaci přes ten Wayland protokol, tak mezi tím je prostě posazený ten patch, který zprostředkovává jakoby v uvozovkách překlad mezi komunikací, která běží po Waylandu a komunikací, která běží po těch X-kách. Tohle to je samozřejmě nějakým způsobem omezený a jak jsem třeba říkal, problém je s tím velkým rozlišením. Takže tam asi jako odkážu vyzkoušet to. Nějaký programy fungují, ale nějaký třeba jako starší programy fungovat bohužel jako nemusí. Tohle mi připomnělo, tuším, že problém je s Vinem. Pokud děláte virtualizaci, používáte nějaký programy z Windowsů, tak když jsem si to četl, a to už je asi tak půl roku, takže za ten půl rok toho se mohlo vyřešit celkem hodně, tak tam s tím byly nějaký problémy. Jo, takže třeba i ten Vine jako není bezproblémový. Na druhou stranu, teď jsem potřeboval virtualizaci, použil jsem Gnome Boxes a ta funguje úplně bez problémů. Takže pro proprietární aplikaci já bych doporučil asi vyzkoušet a tak, no. Tak, děkuji za přednášku, já už jsem moc přednášku viděl dřív, takže můžu akorát nabídnout malý postřeh z toho, jak to funguje na Ubuntu, že ten základní svej tam funguje poměrně dobře, v podstatě jen ty doplňky, které si tam pak člověk dává vedle toho, jako třeba ten notifikační démon, tak je bývá občas třeba zkompilovat nejnovější verzi, protože v těch repozitářích Ubuntu jsou staré verze, jinak jsem s tím neměl větší problém. Jo. A ten mirroring typ je skvělý. Tak jo, tak díky za to, za postřeh a jsem rád, že to používáš. Ještě jeden dotaz, jak je to s podporou grafických karet a takové věci jako přepínání interní a dedikovaný a tak? Jasně, já s tímhle nemám zkušenost, jak já nemám externí grafiku na notebooku, tak tady tu zkušenost nemám. Musím opět ti odpovědět, že já to nevím. Jo? Jako, já bych řekl, že s tímhle tím by asi problém, já by tam problém nevidím, jo, jako myslím si, že to bude normálně jako fungovat, že tohle to by se nemělo řešit na téhle úrovni, ale možná kecám, jo, nevím. Nebo je nezapomenu na tebe. Já k tomu jenom dodám, že když máte externí grafiku,
tak typicky se to řeší tak, že jedna grafika se chová jakoby ten kompozitovací a renderovací engine, který vyrenderuje celou tu scénu a pak jakoby předá jenom ten vyrenderovaný buffer tomu providerovi těch výstupů. To znamená, že třeba máte nějakou NVIDIA, tam vám předrenderuje obě ty obrazovky a jednu tu obrazovku pak předá vaší integrované Intelce jako buffer v paměti, jako DMABuf v paměti. Ta Intelka to vezme jenom jako prostě to, co má vykreslit na displeji, ani jak to dál neřeší. Jo. Takhle se to dělá. Tak v tom případě si myslím, že by s tím neměl být žádný asi problém. Tam je jenom problém, když třeba taháte okna mezi dvěma obrazovkama na různých grafikách, tak jako pak to renderování a synchronizace, aby to bylo to okno na obou grafikách jako stejně a obsahovalo ten stejný obsah, tak je trošku otrava, obzvlášť když tam máte nějaký jiný refresh na těch dvou displejích. Ok. Jakože třeba přehrávám video a na jednom vidím, že malinko to třeba je na jednom displeji vidím trošku dřív to video, než na druhém, jasně. Ten data směřoval spíš z druhé strany, ne na externí grafárnu, ale když jsou dvě, když je ta interní a dedikovaná v notebooku, tak se často vypíná ta dedikovaná pro zmenšení spotřeby baterky. A tohle právě vím, že je poměrně hekulovitá záležitost a určitě to nějak jde přes ty X-ka. Nemám s tím zkušenost, opravdu nevím. X-ka dělají úplně to stejné. Je tam X-Render set source provider nebo něco takového. Jo, a to, když chceš snížit spotřebu, tak ta externí grafika pořád poskytuje ty výstupy typicky na tom notebooku. Typicky HDMI výstup, když máš diskrétní grafiku, tak poskytuje ta NVIDIA na tom, nebo ta AT grafika. Je to možný. Nebo DisplayPort poskytuje ta NVIDIA, nebo něco takového. A tím pádem ta NVIDIA musí být pořád zapnutá, když ten výstup chceš mít aktivní. Jediné, co děláš, je, že tou NVIDIA nerenderuješ jakoby celý ten display, ale použiješ tu Intelku, která je to schopná vyrenderovat s nižší spotřebou. Protože nepotřebuješ veškerý ty renderovací jádra v té NVIDIA, který jsou de facto idle a jenom žerou elektrickou energii. A ta Intelka to dokáže udělat dost dobře taky. Tady byl ještě dotaz vepředu. Ano, už spěchám. Sway se dá startovat různými způsoby. Dá se spouštět rovnou z Bash RC třeba, nebo přes systemd, nebo přes Display Manager, tak jak to startujete vy? Jo, jasně, určitě. Dá se použít nepřeberné množství, jak to nastartovat. Já používám GDM-ko z GNOME, protože mám ještě vedle GNOME, když to byl takový backup, a snad jsem ho nikdy nepoužil. Takže já používám to GDM-ko a hrál jsem si jednou, byl nějaký jednoduchý, nevím teď, jak se jmenuje, bashovský skript, který to jako pouští, je tam takový jako vyskočí, jaký hezký, ne, vokínko, jako hezký dialog, kde se dá vybrat, co se právě bude bootovat. Tohoto jsem používal, ale potom mi se nějak nepovedlo, a to je zase, že jsem neměl moc času si nastavit, GNOME keyring, který používám na klíče a na všechno možný. Tak mi se z nějakého důvodu to nějak nepovedlo na startovat, aby to nějak fungovalo. Takže jsem přešel zpátky na to GDM-ko a bohužel teď je další semestr, tak nemám čas s tím hrát, ale jde to nastartovat na tisíc způsobů. A tohle to zrovna si myslím, že je dobře popsaný na té Archviki, takže bych doporučil tam. Dobře, tak poděkujeme za přednášku, díky.